Elektrokop je hra na Lynx a tuším, že to bude něco jako Robocop. Ale to je jenom můj tip. Uvidíme, jestli to tak je nebo ne. Elektrokop. Oh, nějaký intro. 3D. Aha, to byl jen takový průhled. Já už jsem čekal. Nebo ne. Už jsem čekal nějaký příběh. To jede furt dokola, škoda, vypadalo to zajímavě. Pauza, takže tlačítko. Tím to urychlu. Aha, to jsem si odmáčk. Zbývá mi 60 hodin, jo, minut, skóre 0, level 1. Jo, jestli chodím jako takhle dopředu a dozadu. Hodin, tak to už jsem viděl někde. Kleknul, druhým tlačítkem si klekám. Tamhle vlevo mám nějaký ukazatel, to bude asi moje životnost, takže já musím, že já můžu kamkoliv do té úrovni. Aha, jsem sejmout. Tamhle vpravo něco je, já mám něco sejmout, skóre 125. Ježiš, on už tady chodí novej. Mám hrozně velkou postavu a vůbec nevím, kdo kde je. Ten pohyb do strany je teda dost cukatý, já tady vykosím všechny. Ale to asi nemám. Myslím, že nemám všechny zabíjet. Mám něco někde udělat. Každopádně, když je vykosím, tak to ničemu vadit nebude asi. Tam něco je. Co to je tohleto? Okamžitě mi to řekněte, já to chci. Co je? Proč? Já nemám zbraň? Já nemůžu střílet? Hele, já mám něco na hlavě. Jsem si to nasadil na hlavu, no jenže já nemám pistoli. Mám, to je pěkný, že mám něco na hlavě, ale... Co teď? Čekat. Já to můžu zahodit, to nechci. Já to chci mít na hlavě. Já proběhnu úplně dozadu. Nějaký exit. No, les tam. Proč víc? Prázdná tele. O, aha, to je počítač. Informace, programy, hry. Hele, jdem si zahrát hry. Otevřít dveře? Ne. Dáme hry. Meteory. Puzzle. Oldbury. Dáme meteory. Ty bláho, tak to jsem nečekal. Ještě jednou. Ježišmarja, jsem byl někde za obrazem. Ještě jednou. To je těžký. Stačí držet, nestačí. Mě zajímalo, co se stane, když to všechno vystřílím. Jestli náhodou to nevystřílím asi. Jestli náhodou... Dobře. To je ještě jednou naposled. Au. Je to obrovský. Zkusíme puzzle, to bude hodnější. Ježíš, můj nenáviděný puzzle s chybějící kostičkou. Takže to má být asi A, B, C, D. Ne, to nemám rád. A, B. A tady jsem minule zjistil, že nějaký ten systém, že když to chci někam dát, tak to musím nějak udělat. Já už nevím jak. Ne. Prčic. To nechci tohle, to bych znovu musel přicházet na to, jak se vyměňují ty kostičky. Já se z toho nedostanu. Jo, dostanu, dobrý. Tak zkusíme radši tu třetí. A hele, Arkanoid. Což, zrychlilo. Ale docela dobře ovladatelný. Tohleto, ta plošina. To většinou, když to není na myš, tak to bývá úplně strašný. Ale tohle je dobrý. To se divím.
kvůr, když je to takováhle minihra v hlavní hře. To jsem teda nečekal. Ty kostičky jsou teda ultra ošklivý. Ale tady jsou schopný to dohrát. Si myslím, věřím si. A zatím mě tam zabijou, venku. Když jsem to neměl házet takhle šikmo, to tady bude lítat 3 hodiny. Mě to trefí jednu kostičku. No, ještě 3. A pak se to resetne a objeví se úplně znova všechno. To je mi naprosto jasný, tam už nic jiného ani nemůže být. Trošku takhle přímo, by mohlo být lepší. Tam trošku rychlejší, no. No, počet. Už jsem se lekl, že mám jenom jeden život. A že to pojede znova, když mi chyběla poslední kostička. Vyhrál jsem. Ha. A nejde to znova. Dobrý. Takže hry jsme si vyzkoušeli. Co tady máme za programy? Icebreaker, jo, to je program. Jo. Co jako stáze můžu obarvit. No, co s tím? Tohle je pauza furt. Nevím. Informace. Roboti. Valkři. Žlutá bunda. Chodič se žlutou bundou. Rychlý chodič s lehkým brněním. Zraňuje na potkání, na dotyk. Modrý pták, to jsem ještě neviděl. Pomalej chodič s lehkým brněním. Střílí slabý laser. Takže tady si můžu získat informace o všech nepřátelích. Virus, mini, virus. Skáče okolo a nakazí podlahu. Zajímavý. Mini, stingray, wall, kanons. Jo. Děla na zdech. Nějaký hadí nebo co. Zbraně. Laser, dvojitej laser, trojitej, plazma, EMP. No a že? A něco, co si nasazuju na hlavu, to by mě zajímalo. To bude ta utilita tady. A to je zase tohleto, Icebreaker. No to jsem si tam asi zapnul, že to chci. Nějaká kosterní klíčový program. To vím. Stáze. Dočasně robotovi vypne program. Tak zase nic nevím. Takže to by bylo tohle. Tady se vyléčím. Medpack. Asi mě to vyléčilo. Opravím pistoli. Opravit. A odevřu dveře. Ajaj. Jo, to je kód. Aha. Já myslel, že si mám vybrat který dveře. To už se jako odebřelo, já tady nemůžu nic dělat. 2473. Jo, odebřelo je. Můžu střílet. Nemůžu. Já mám opravenou zbraň, ale já ji nemám v ruce. Co to? Jsou nějaké bomby nebo co? Exit. Pusťte mě do exitu. Transporting to level 2. Wow. Ale furt nechápu, proč mi sebrali tu zbraň. To jako chápu, že se mi zničila. Takže já ji nemám, jo. A teď jsem si ji ale opravil. Asi když ji nemám, tak nejde asi opravit. Co tu je? Oni jsou takhle jako neviditelný, protože jsou mimo mojí úroveň. Radši pryč. Tady jsem. Ta infikovaná zem, jak tam o tom mluvili.
porcuje ten laser asi. Au. Zmizí. Ne. No to neprojdu. Teď. Dobrý, zkusí. Opravdu dobře načasl. Tady něco je. Nepředu. Zeď. Aha. Takový zvláštní 3D. Tohle jsou ty, co skáčou kolem. Tamhle něco je a já to chci. Nakažujou podlahu. A mám kulomet. Dvojlaser. O tom tam psali. Říká, tyhle ty virusy potřebuji sejmout. Pojď na moji úroveň. Parchant jeden. Teď jsi byl na mojí úrovni, jak to jsem ho netrfil. Čekat, já můžu ale se střelit. I takhle ne. Dopředu, můžu střílet i na sebe. Takhle jako... Můžu. Tak můžu střílet i na něj. Čekat, to si musíme zjistit. No jak jsem ho zabil normálně. A jak to teďka přejdu? Máš šlápnu, kdybych šlápnul rovnou na to, na co chci. A šlo to bez toho. Další virus. Skočil až do druhé místnosti. Skoč mi do rány. Tak. No, tady to ještě někam vede. Ale to není úplná blbost. Hodím bombu. Čím se to dělalo? Ne, já nechci vyskartovat. Žádnou nemám. Už to nehází bombu. Ty náboje? Ono se mi to furt nabíjí, takže mám nekonečnou nábojů. Takže se tady kloužu. Ta bílá podlaha, to je nějaký led. Ježíš, oni mi zase sebrali zbraň. No tak to jsem v háji. Tamhle je nějaká zbraň. Ne, no ale co mám dělat, když nemám pistoli? Galaxy. Mysterious Blue Powder Found. A jo, aha. Takže v novinách píšou, že našli zvláštní modrý prášek ve starý megakorporaci. To je prostě ten zbytek země, ten modrý prášek. Tak jdem dál. Jak se odsaď dostanu? Puste mě pryč, já chci znova. Nejde zapnout, nebo co? Já jsem si úplně na ovládání. Dvě tlačítka, dvě boční a start. No tak... Šipky, nic. Dvě tlačítka, nic. Dva boční, nic. Start. Pauzné. Já jsem dohrál. Mě chcete říct, že takhle propracovaná hra nemá znovu hrání. Asi ne. To musím spustit znovu. To je divný. Co to je za nesmysl? No nic to nedělal. Já si to chci ještě zahrát, ale... Chci spustit znova. To je divný teda. Opravdu... Divnota. Tohle je taky divnota. Rok 2069. Washington DC. Jsem Polda. Seš v megakorpu v nějakých kancelářích. Šéf ti přikázal, já to nestíhám, unesli nějakýmu prezidentovi dceru,
Proč ty? Protože seš elektrokop, elektrorobot, elektropolda. Nejlepší, který tady je. Tvoje robotické tělo je silný. A mám zapojený analogový mozek do toho. No prostě Robocop. To můžu urychlit? Ježíš, já to můžu poslat i zpátky. No tak teď už to nebudu dělat. Ale tohle je dobrý, že si ty titulky můžu zastavit a dokonce je přetočit zpátky nebo dopředu. To mi kolikrát chybělo. Takže já jsem opravdu nějaký robokop. Stačí držet a on pořád střílí. Tady víme, že máme jít dolů. A teda budu furt střílet, když mi to nic nedělá. Třeba mě to pak nezabije. Protože já do nich... Oni jsou nějaký tlustý asi. Ale já jsem minule nekoukal. Jsou tam stejné hry. Ale v každém počítači stejné hry. Otevři... nula. Protože tam teďka musím zadávat. Tak já se aspoň vyléčím. Opravím si zbraň. To červený podle mě je nabití zbraně, laserů, a to žlutý bude zničení, poškození. No, rozkosím to i tady vepředu. Tak. A my se tam objeví znova. Nikam nevede. Tady rozkosím všechno. Střílím dopředu hezky. No, ještě někdo tam vleze, určitě jo. No tak ne. Aspoň ne teď. A tady máme něco na tu hlavu asi. To není na hlavu, to je na rameno, aha. S červenou tou bundou na sobě robot, chodič. Tam se nedostanu. Jo, to možná může dělat ty bomby, jak jsem házel. To jsem házel takhle. A jo, ubylo to. Ta modrá vpravo dole ubyla, takže tohle jsou nějaký bomby, co může házet. Díky tomu, že to mám na rameni jak predátor. Tady už víc nic není. Se tady akorát vyléčím. Aha, já nemám ten kód. Opravím si zbraň. Jak to, že nemám kód? Jsem nevlez do nějakého... do nějakého počítače, kam jsem měl vlízt. A tady to jinam nešlo. No tohle lezení skrz ty dveře je takový trošku horší. Tamhle vpravo. Tady, co to? Jsem minul, jo. Já si to můžu vyměnit. Dvojitej. A tady ještě něco, sakra. A to je to samé, co máme. Na hlavě, na rameni. A tamhle chodí dva, už jenom jeden. Tenhle je pomalej, toho oddělám tady ze strany. Takže nevím, v jaký úrovni on chodí. A rozhodně víc než já. Tak, jsou všichni mrtví. Otevřeme dveře. No, tak taky nic. Kde já jsem minule vzal? Můžu si to operovat. Ten kód? Štěstí ze začátečníka, nebo co? Samozřejmě to víme. Aha, ježiš, to je nějaký větší, než jsem si myslel. Jsem myslel, že už dávno to mám prolezlý, ale ono vůbec. To ještě někam vede. A tady je se nějaká zbraň. Oh.
Ale to byla jenom zbraň, abych potřeboval ten kód. Ten vykosím. To je sice pěkný. No, měl něco z nich vypadnout. Kde jsou tady ty dveře? Tady. Ničíme. Oni mi to zničili. No, dobrý, no, a teďka nemám nic. Ne. No to je blbý. Protože ono... Já jsem na jejich úrovni, střílím a nic mu to nedělá, on do mě bůra. No a zase jsem skončil. To je nějaký divný, já nějak neumím z toho vyskočit. Když to pauznu. Přece nějak musí jít. To je normální. Znova. Když jsem se dostal jednou do druhého levelu, tak se tam musím dostat... Když mi to předvyplnilo ten kód. A teďka mi ho to nepředvyplní. Hlavně, že mám 1000 zbraní. Tak já půjdu. Jestli nemu tohleto. Asi to nevemu. Nebo vemu, ale je to ta samá zbraň. Nemůžu jít někam sem jako dopředu. Ale to by tam bylo naznačené, kdyby tam byly dveře. Dveře se tam objevují, i když nedávám k sobě. Když tam nechci jíst. Já půjdu nejdřív tady doprava. Všechny tam sestřílím. Tak. A to je přesně ono. On je v nějaký úrovni někde. Střílím a nic. Takhle se střelím pěkně všechny. A kde by mohl být ten kód? To jsem minule musel vzít nějak, aniž bych věděl, že to beru. To jsem si tam ještě hrál hry. Asi mám laser na hlavu. Nevím proč. Jo, to jsou ty bomby, to není laser. Tady to hodím bombu, tak. Nebouchli všichni jenom tady, tamhle dole nebouchli. Tady to vypadá, že jsou ty hopsací viry. Tohle to. To je to samé, co mám na hlavě. Asi jo. Jsem mohl jít ještě tam, já to vím, ale já jsem to radši vzal tudy. Lepší zbraň. Boj laser. Nahoru můžu, ale to je asi spojený. Sakra. Blíště. Není to náhodou vždycky generovaný jinak. To dělám odsáď, to je nejbezpečnější. Tam, kdo chodí, ten mě neohrozí. Teď se podívám sem. Počkat. Dám open, no tohle si taky jenom, open door, tak tady není kód, ale když tady mám programy a tady zapnu tohle, to jsem udělal. Aha, ono se to tam napíše, a to jako hacknu. Se tady bude psát půl hodiny. Ono se to tam asi napsalo během toho. Jsem tam blbnul v menu. To tady mám jako takhle dlouho checkout. Tak je smyslné. A nebo jestli je to pořád stejný kód. Čekat. 2-4. Hele. 2-4-7-3, to si nebudu pamatovat. 2-4 jako 24 hodin. Tak aspoň ten začátek. Hmm.
nic není. Na druhou stranu. Exit. Ale to úplně jednoduchý, sice nevím, kudy jsem tam čel, ježišmarja, to je zase tohle. Ale já můžu jít sem, tady je nějaká díra ve zdi. To není, je. Au. Nejsem ty věři, věři. Kde seš, věře? Tady byl, už tady není. Počkat, projdu tudy. Jaký komplikovanější systém tohleto. Tudy nejdu. I když možná by tam bylo něco zajímavého, ale když tam nepřežiju, tak je mi to k ničemu. Takže já půjdu radši tudy. To bylo čistě otevřený. Za to tady už je to horší. Tady bombu, tak. Radši je budu zabít bombama, tohle to se nedá tady mířit. Tady bombu. A ono to zabilo i ty věci na zemi, ty zavirované. Tak. No, to bude nějaká malá pistolka, ale... Ne, to je ten laser na hlavu. Na druhý rameno spíš. Potřeba spíš nějaký rozptyl. Máme tady, to je to samé, co jsem měl, boj laser, no, tady už to dál nevede, tak to je horší. A navíc ještě je to na čas, no, když hodinu asi, mě asi neohrozí. Dá se jít sem nahoru? Vypadá, že ne. Já nechci jít dolů zase, když jsem se pracně dostal sem. I když tam chodí nějaký nepřátelé. A tam budu muset jít. To bylo pozdě. Ježišmar, já se zabiju ještě. Raz, dva, jdu. Dobrý. Hoď tu bombu, já už nemám bomby. Virus, tady byl dne. Zabít. Doufám, že tady... Nikam nevedlo. Ne, to nikam nevedlo. Já můžu jít sem. Jsem zase na začátku, že jo. Je prázdná televize, tu jsem vybrakoval. Nebo ne. Radši se do ní podívám. Ne, vybrakoval. Takže otevří dveře, ne. Programy. Icebreaker. To začne hackovat. No a ještě co znamená to druhý? Stáze. Stáze. Dočasně vypne program robotů. Asi těch nepřátel, že přestanou chodit, že by. Opravit. Vyléčit. No počkat, co ten kód, ještě ho to nenašlo, ne? Otevři, no ještě ne. Tak proto je to asi na čas. Nebo nevím, tedy, jestli jsou ty kódy po každý, hele už. Tak, teď mi to tady odevřelo, tohle. Co já mám za zbraně? Tyhle ty dvě, teď už musím dát prst z toho. Házení bomb. Ježiš, tady je to zalidovaný. A zavirovaný. Já takhle sejmu dole. Vir chcipnul, druhej vir chcipnul. Ježiš, oni přišli sem. Já se radši... Se radši podívám doprava. Než půjdu dolů. Skoč si doleva. No nebo tam. Tak. To nikam nevede.
že ho zbytečně. Kdo sem dal ty ledy? Tam do kloužů. Nic není. Tak já se zbavím těch zavírovaných míst na zemi. Těch se asi nezbavím, nemusím prostě šlápnout. Exit. Kolik mám života? Dost. Když to vemu takhle, přes ten zavirovaný kousek. Level 7, jo, cože? Tak tady to bude asi rychlý. Co je tohle? Radši jsem to zničil. Já to nemůžu obejít. Musím to skočit. Ježíš, tam je zase tenhle generátor. Já nemám zbraň. No tak to jsem háj. Když nemám zbraň, tak musím jít rychle najít nějakou televizi. Kde mi dají nějakou pistoli nebo něco. Tady žádný televize nejsou. Tady jsou jenom tyhle ty generátory. Nebo co to... Au. No a je po mně. A zase to nespustím. Jediný, co můžu udělat, to pauznout. No a myslím, že to stačilo. Ale jako podivu, docela propracovaná hra. Ten začátek, to intro, to se mi líbilo, jak tam lítali ty 3D lodě. Jako 3D. Akorát, že oni to vůbec nepropracovali, oni to tam bylo jenom takový jako kulisy. Z toho mohlo být pěkný intro. Tak to je škoda. Hlavní nevýhoda je, že ta hra nejde spustit znova, nebo jsem nepřišel na to jak. Ale to vůbec hráč nemá přicházet, to má dají samo chtít, aby se to spustilo znova, že jo. No ale ta hra, zase je tam podle mě ta nevýhoda toho, že je to strašně velký ten hráč přes celou obrazovku. A díky tomu, jak je to všechno velký, tak já vidím dva kroky před sebe a dál ne. Kdyby to bylo tak třeba poloviční, tak by to bylo mnohem lepší. No a je to vlastně taková zvláštní 3D hra, kde museli vyřešit to, že když před sebou mám zeď, že bych na sebe neviděl, takže ono to vlastně tak jako mizí průběžně, že tam dělali takovou průhlednost speciální. I těch nepřátel, když vepředu přede mnou chodí nepřítel, tak je takový jenom obrys a když se k němu přiblížím, tak on začne se objevovat. No ale největší nevýhoda, která mi tam vadí, je vlastně asi jenom jediná, no když mám navíc, tak je to, že já jsem na nějaký úrovni. Já jsem původně čekal, že každá ta místnost bude mít jednu úroveň, jenom že tam vlezu a je to vlastně jako plošinovka, všichni jsou na stejný úrovni. Ale ono to tak není, já můžu chodit nejenom po těch kostičkách, co tam jsou, po těch dlaždicích, ale ještě na té dlaždici můžu udělat třeba krok. Vzpomyslím, si nekecám a být furt na stejný. Takže to opravdu 3D, můžu si v té místnosti chodit plynule kam chci. Ale ty nepřátelé taky chodí plynule kam chtějí. Respektive oni jsou jenom na té jedné úrovni, ale na jakýkoliv. A chodí si doleva doprava. Ale to, ten problém s tím je ten, že oni... I když jsou někde na nějaký úrovni a já jsem vokus, jako oni jsou třeba takhle vepředu a já jsem na stejný úrovni s nima, ale jsem takhle jinde. A když střílím do něj, tak jeho to netrefí. Ale když on jde, tak asi je moc tlustej, ale to bych ho zase trefil, že? Tak mě zraňuje, mě začne odstrkávat. Tohle je nespravedlnost a je to problém, protože já nemůžu v tu chvíli nic dělat, já můžu maximálně utíct, počkat, až on odejde a zkusit se dostat na tu jeho přesnou úroveň a pak ho teprve trefit. Takže tohle mi tam vadí. No. A potom druhá věc je to, že když oni mě takhle do mě bourají, tak nejenom, že mi berou životnost, ale i poškozují mi tu zbraň, nebo zbraně, který mám. A když mi to zničej, tu zbraň, tak já nemám vůbec jak se bránit. Nemám nic, já mám holý ruce a ani pěsti dávat nemůžu nic. A podle mě jediné, co teda můžu dělat, tak prokličkovat mezi všema nepřátelema někam, kde najdu počítač, kde bude, nebo tu vitrínu, kde je nějaká zbraň a tu si vemu a pak ji teprve zase mám. Ale
vlastně když přijdu o tu zbraň, tak jsem bezbraný úplně. Což je trošku divný, no. A ještě je zajímavý to, že jak je to 3D, tak já opravdu můžu střílet i dopředu vlastně, nebo na sebe, jako z monitoru ven. Čímž se dobře zabíjejí ty nepřátelé, když vidím, že tam vepředu, vzadu, někde v místnosti chodí třeba tři, jsem tam, tak já se jenom otočím takhle a pořád střílím a oni do toho naběhnou a umřou. Než abych šel přímo na tu jejich úroveň a do boku střílel. Takže tohle je taky super. A všechny ty vychytávky, co si můžu namontovat na ramena. To jedno bylo obrovský laser, to druhý byla bomba vlastně, že na celý obrazovce umřou všichni nepřátelé. I když ono to nebylo na celý obrazovce, ono to bylo asi v té místnosti, kde jsem, nebo něco takového. Protože ty, co byli dál, ty neumřeli. No a potom v tom počítači, já si vlezu do počítače, tam můžu zapnout hackování dveří. Asi můžu vypnout pohyb těch nepřátel, to jsem si nevšiml, jestli se nehýbali chvíli, taky otázka je, jak dlouho tam trvá ta chvíle. No ale jsou tam ještě tři hry, které můžu hrát, no jestli tam můžu chodit adresářovou strukturou a blbnout si tam, tak to je super. A ty hry nebyly úplně blbý. Jako jo, jsou jednoduchý, ale ty asteroidy, ty byly takový méně jako plynulý pěkně, to jo. Ale ta raketa byla moc velká, takže jsem okamžitě umřel vždycky. Se nestihl vyhnout. Potom tam byl ten můj nenáviděný puzzle, kde chybí jedna kostička a já to musím dát dohromady, ten obraz. Ani nebylo napsáno, jak se má dát dohromady, ale asi ABCD, pod ABCD. I když ono je to jednoduchý, já už jsem to vysvětloval v jedné hře, kde právě tenhle puzzle byl. Co to bylo za hru? Ani nevím. Možná bych si vzpomněl, musel bych díl vzpomínat. Protože to nebyla hra o těchto puzzlech, ale byla to nějaká jiná hra. Tohle byla jenom nějaká mezihra. Jo, už vím, to bylo na PlayStationu, tam látička s těma třema ženskýma. A vlastně tam byli chlapi. To VIP něco. No, tak tam to na mě vytáhli někdy ve 3/4 hry. Myslel, že jsem tam skončil, tak jsem musel zapnout mozek. A tam jde právě jenom o to, že musím vyměnit ty kostičky. Když potřebuji dát nějakou, mám všechny dobře, jenom vpravo nahoře třeba je blbě. No a když tam potřebuji dát jinou, tak si zase rozhodím ty, co byly dobře. Ale na to existuje jednoduchý postup, jak to udělat. Já ho vždycky nevím. No tak to jsem neudělal. A pak je tam třetí minihra a to je vlastně nějaký Arkanoid. Ale z toho by se měli ostatní učit, protože tam je udělaný právě dobře. Většinou, když je to na myš, to posouvání toho prkna, tak je to v pohodě. Většinou, někdy taky ne. Ale když je to na klávesi, tak se to hodně často hrozně blbě ovládá a nepřesně. Ale tady se to ovládá úplně skvěle. Škoda, že je to jenom taková minihra, no. Možná kdyby tuhle celou hru úplně smazali a udělali ten Arkanoid, takhle pěkně ovladatelný, ale promakaný s pěknou grafikou, tak by to bylo mnohem lepší než tohle. Ale tohle nevypadá jako špatná hra. Ku podivu. Tady mi vadí jedna jediná hlavní věc. A to je to, že ty nepřátelé zkrátka mě zraňujou i na úrovni, kde já je nezraním. To je to úplně nejvíc. Ale jinak podle mě dobrá hra. Nevím teda, proč jsem z toho druhého levelu skočil až do sedmičky. To mi nějak nevyšlo. To je nějaký divný. Zřejmě asi to není level, jakože se dostávám o level dál, ale je to level třeba v té Megacorp továrně. Jako patro třeba ve výtahu a podobně. No, takže za mě dobrý. Ještě by mě zajímalo, jestli ten kód se generuje náhodně. Ale je pokaždý stejný, že by se šlo si je vlastně jako vygenerovat, protože je to na čas celá ta hra. Zapsat si je a potom už je negenerovat a jenom je tam nacvakat normálně. To bych ještě mohl zkusit, protože to mě zajímá. Takže já to musím ještě vypnout, zapnout. Vypnu, zapnu. A
ten první kód začínal na 24. Takže když já si ho tam dám hacknout, tak by to mělo vygenerovat ten samý. No, vygenerovat, no, ono to zná, že jo, jenom to jako zdržuje, podle mě. Ale jestli to pokaždý nachází extra, tak pak potom nevidím smysl v tom, že to hackování trvá. Nebo to prostě jenom by zdržovalo. No. Víc by se mi líbilo, kdyby to nebylo náhodně. Takže já dám tady... Nevím, proč se to jmenuje Icebreaker. No, tady by na začátku 2, 4, 7 něco. Sedmička tam ještě byla. Takže tohle jako zkouší všechny kombinace. Jako. Dva, čtyři, vidíme. Jedna, dva, tři, a teď. Sakra. Tak je to náhodný. A nebo odvírám jiný dveře. Dveře číslo 3, jaký dveře jsem odvíral předtím, sakra? To jsem si nevšiml, že je tam číslo dveří. No tak já se můžu... No to už asi... To už asi nevyřeším. Oddělám tady ze zhora. No, myslím si, že to nepůjde. Když tady měl se 150 dveří. Tak to už nenajdu. To se asi nedozvíme, to bych se musel podívat na to video. Zjistit, co to bylo za dveře. Dveře číslo 1. Zkusíme ještě tohle, jestli tady nebude 2-4. Takže tady budou minimálně 3 dveře. 3. A ani nevím, jestli se ty levely negenerují náhodně, protože to by klidně mohly. Aby to bylo po každý jiný. To už by se mi tolik nelíbilo. To zase ztrácí určitou věc, že se to člověk nemůže naučit. A nemůže vědět, kde co je. Někdy to může být těžší a lehčí. Takže okamžik pravdy. Potom se podívám na video a zjistím, že tam byly dveře číslo 2. Byly 2-4. Ale je to ono. 2-4-7-3. Takže jsou po každý stejný. Takže když sem zajdu a nacvakám sem 2-4-7-3, protože to jde, aniž bych to tady hackoval, aniž zavřu dveře, otevřu dveře. No teď už to nejde. 2-4-7-3. Počkat, ještě jednou se na to radši podívám. 2-4-7-3. Tak ještě jednou to spustím. 2-4-7-3. Ještě na dveře. 2-4. To víme. 7 taky víme a 3 je to druhé číslo minus 1. Úplně jednoduchý na zapamatování. 2473, to bude asi jednouší, když se takhle zopakuju. Nevím, proč se tady můžu skrčovat. Asi na nějaký nižší nepřátelé. Nevím, kde to bylo. 2473, to je neplatný, tohle jsem si minule nevzal. Otevři dveře. Number one. 2473. 2. 4. Samotná obrácení. 7. 3. O, takže opravdu to stačí hacknout jednou. Zapsat si to, nebo si to zapamatovat. Spíš zapsat do celé hry. No a potom už se to nemusí hackovat.
a ušetřím tím ten čas. Takže to dává smysl, protože jinak by to bylo dost blbý, když bych musel hackovat dveře a čekat tady minutu, než se to vyhackuje. A příště to, na to čekat znova, že jo, to je nesmysl. Takže v tom je to dobrý, na to mám na čas, ale že já ty kódy všechny si zapíšu, budu si je pamatovat. A pak je tam jenom nacvakám, bez toho, aby se to hackovalo půl hodiny. Tím naberu ten čas, stihnu to dohrát. No takže za mě fajn hra. Určitě jedna z těch lepších, no ten Lynx. Takže já to vypínám. Budu losovat platformu na příště a hru. Tady odstraním elektrokopa. Odečtu posílení platform. Tak. A vylosuju platformu. A to bude... Tentokrát to bude něco jiného než Lynx. A to... A to Lynx. A z Lynxu to bude... Něco, co se nazývá... A sakra, to byl minulý náhradník. Takže to jsou dvě hry v jednom. Super Asteroids. Teď jsme hráli ve hře Asteroidy. A já si myslím, že tyhle nebudou lepší, než to, co bylo v této hře. A Missile Command. Hra z Terminátora 2 z filmu. No, dáme si náhradníka, i když tady vím, že to bude hratelný. Ninja Gaiden. Jak se to čte? Gaiden. Gaiden se to určitě nečte. Gaiden možná. Plošinovka s ninjou. To jsou ty, co se mi furt pletou. Ninja Gaiden. Takový ten s tím psem potom. A ještě ten podobný s tím psem, akorát že bez psa. Což bude možná tohle. No a druhý náhradník. APB All Points Bulletin. To je hra s autama a se střílením. To vím, že jsem hrál na PCčku. Tady to samozřejmě vypadá úplně jinak, dokonce vím jak ze zhora. Ale tohle to jsem hrál na PCčku, to je free to play hra. Docela vymakaná byla. Ale oni se o to nějak přestali starat nebo co? Nechali tam cheatry? Tak nevím, jak to dopadlo. Ale vím, že se mi tam líbilo to, že se tam dalo hrát s kámošima. Mohli jste si vzít auto. Třeba takovou dodávku. A jeden řídil a druhý střílel z toho auta. Ale takže vlastně otevřel ty zadní dveře, nebo ty boční zadní dveře. Držel se za střechu a vykoukával z toho a střílel normálně po ostatních. No akorát, že ty čítři to úplně zničili. A zabilo, nevěděli jste co. No nic, takže vylosováno máme. Tady se můžete podívat na tenhle odkaz, tam najdete seznam všech mých videí. Případně si můžete pořídit nějakou odměnu, získat za to tady odznak pod kameru, podpořit mě zároveň a podpořit i platformu, která se bude častěji losovat, případně objednat hru na přání. A příště budu zase z Linuxu hrát, ale dvě hry tentokrát. Takže Asteroidy, nějaký super Asteroidy, to já nevím. Znám jenom jednu hru podobnou těm Asteroidům, která byla něčím zajímavá, protože jinak je to na jedno brdo furt, a to je námize Stardust a Super Stardust. To je vlastně to samé, ale aspoň to má perfektní grafiku. A nějaký power-upy. Tady počítám teda, že nevím, je to super Asteroids, ale jestli tam bude nějaký aspoň power-up, to teda netuším. A Missile Command, to asi zná každý, jo. Chránění města před raketama.
Nečekám žádný zázrak od tohohle. Takže to bude příště.